asi tam. Perfektní. To za tebou daleko, v klidu. Dobré, brácha, super. Parada, parada. No, já jich nefotím, Safra. Si hraju s kamerou a nefotím. To je na ní. To nejde. Spadnu, říkal manžel. Ale tak naštěstí sedím na kole, tak nebudu. No. Nic vážně nestalo, že jo, ale... To blbá, no. Je. To člověk dělá, i to se stává. Hop, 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 hop. Já jsem i s tou kamerou zapomněl fotit. Já to tu tlačím. To je hrozné, že? Ježíš! Co se stalo? Safra, to už musí dotlačit. Tak ztratí foru míst. No, tak se na to vykašle a doběhne to, že? No, já to jsem... Se na to vyprdla šla nahoru, jako... Já jsem před pár lety mi navysala je. Já jsem, jak se, u startu, jak jsem vykladal, jsem se potom rozjel v rigolu. A jsem spadnul na přejazovačku. A já jsem si toho nevšiml. Až asi tak 2 kilometry pod Vysalajama rup, tak boty jsem pověsil jo, přes štangu a šel. Takže už to by dojde, no, však by to zase nějaké tam hrůze. Už na mě čekali závodníci, co startovali za mnou, byli, cíli, co se mi stalo, až mě viděli v ponožkách. No jo, no, i to se stane, no. Už na to začalo hajit. Jo, takže vás můžu poprosit. Ježíš, pardon, se omlouvám. Mí to až teď došlo. No mi tež, já se omlouvám. Tak dojelo AB. Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, Matěj, jo, babo!
A kde? Ne, nevíte kde? Nevím kde, ale ještě do posledního kola jel výborně. A teď vlastně jí dali bod, kterého činí. Takže nejlepší muži kategorie Krásné práce.
Příští rok to snad už opět bude na tradičních hudmanských okruzích.